Dobře, no tak jdeme dál na loď. Tady hádám nic není. Že musím tudy. Monitor. Ne, taky nic. Mrtvola. Tak. Uvidíme, co nás čeká, no. They are the most dangerous. Ti, co mají zbraně, jsou nejvíce nebezpeční. Ale všichni mají zbraně. Někteří je mají jenom na blízku. Aha. Dobře, tak co je tady? Cože? Ježišmarja, tak tohle je Leoprus. Jdeme na loď. Jsem si myslel, že to můžu aspoň prozkoumat, no. Vím, že ne. Jdeme na lodičku. Uh-oh. You're gonna wish you'd never hold on, hold on, hold on. Okay? Don't shoot. I'm not worth a bullet. No problem. Hey, okay, whatever you want, buddy. Take it easy, man. Well, maybe since that. I think you're too scared to shoot that gun. Oh, shh. Mm-hmm. Tohle jsem trochu pofejloval. A tak. Bam. Painkillers, no tak. Rovnou můžu jedny použít. A nebo dvě, tři, čtyři. Když jich mám tolik. Tady hádám nic nebude. Zase nějak rozýval. Než půjdu dovnitř, co je tady? Cesta dolů, Tam asi nic není. Ne, tam ani nemůžu. Ale co máme tady? Prázdnou místnost? Ne, tady, počkej, tady ještě něco. Jo. Je to někdo? Ale jo. Don't you step back. I'll do whatever you say. Okay. Máš je tady v žaludku. To jsem přesně chtěl, abys udělal, díky. Hleme se. Painkillers? Ne, lékárnička. Už třetí. Super. Tady nic. Co tady? Je to někdo? Někdyž painkillers. Není žádná víra. Tak a co máme tady na pravoboku? Když vlastně on je to levobok, no ale z mého pohledu je to pravobok. Zkrátka, co máme na pravé straně? Jo, jdeme dolů. Baterka, jo? Zase nějaká je Alan Wake. Dvě. Tři. Čtyři. Cože? Crew cabin. Aha. Posádka, jo. Tak se jdeme vydat na posádku. Co tady? Aha. Toho teda vidím. Nic. Dobře, ale to je ještě jedný dveře. Tady. No way, man! Hey, wait! No!
skvělý. To nebylo nejchytřejší. Jo, bezvadný. Ještě, že mám 7krát můžu, ještě, že 7krát můžu dát retry. Takže jinak by to bylo trochu problém. Ale štěstí jsou tady. Tak jdem. No, a to zma jsem přišel. Vy si zpátky pojede na crew cabin. Já jsem to vlastně prohledával, tak jdeme na toho týpka. What the hell you think you're doing? Nic. That's it. Just keep right on walking. Get the hell out of here. Dobře, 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 klid. Já ti nechci ublížit, já ti chci jenom dát lukem. To tě nebude bolet. Uf. Náboj. Už umřel jsi. Ale painkiller, super. Taky docela stísněný prostory, že, v té lodi. Proti tomu, co jsme měli v těch předchozích XY partech, tak teď je to takový klaustrofobní. Tady jsou nějaký schody dolů. Uch. Ale toho můžu zachránit. Jo, skvělý. No to dělej. Uf. Zajímavý. Zajímavá záchrana. No nevadí, jsi zachráněn. Dva painkillers. Psa. To vůbec není žádný problém. They said they were looking for a rumored survivor camp somewhere inside the city. I told them I just got here. I don't know anything about what happened to him. Kecáš. If only there were more men like you in this world. Mega, on ještě mluví furt. I think I will rest here a bit before I leave. Thank you. Nemáš zač. A stejně bylo zajímavé, jak jsem se poprvé tím šípem trefil tady do nějakého toho dřeva, co tady je, vidíte. A pak teprve jsem ho vzal a střílel jsem ho po druhý. No nic, tak jdeme na schody. Nějaká strojírna nebo co? Doufám, že to nikoho nepotkám. Že bych tady něco bylo skryté? No jistě. Haha. Adrenalin, no tak snad se bude někomu hodit. Že ho potkám. Kdo ho bude chtít. Tak jo, tak jdeme na tu druhou část té lodi. Jo, tady má. Schody dolů, jo. Co tady? Aha. Ještě co máme tady? Ani se jdeme dolů, no. A je. Dva jsou tady. To bude zajímavý. Já ti vidím dva, ale mám takový pochybnosti. Tři, možná. Jo, tři. Tři, no. Tak to je skvělý. Když se mi nějak podařilo k jednomu nenápadně přiblížit a udělat k. Jenže to asi si mi zkusím luk. No, já bych si zamířil pořádně. Tak jdem do toho. Rychle, musím. Jsi nečekal. Víš, no, doufám, že to stínu. Rychle, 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 jo. Uf.
A kde ten třetí? Bůh? Že jsem tam tak přemýšlel, možná jsem zbytečně vyplýtoval munici. Nebo ještě žije, nebo? Ne. Abych teda zvedl? Tf? Haló? Nic, no asi. Vidím, že nic. A jak jsme si zachránili dva týpky, kteří nějak nereagují. Haló? Hoši? Pane? Budete vy mluvit? Nic? Dobře, no. Tak děkujeme. Nemáte zač za tu záchranu, jako jinak. Pohodička.